Norsko je téměř 10 dnů po traumatickém útoku stále hluboce otřeseno. Náměstí před katedrálou v Oslu se proměnilo v památník 77 obětem bombového útoku a krvavé střelby mladého útočníka, ke kterým došlo 22. července. Norsko zrušilo dovozní clo na růže ve snaze uspokojit poptávku po květině, která se stala symbolem uctění padlých. Růže je symbolem dělnické strany, která byla terčem útoku. Zabijáka, jimž byl protiislámský extrémista Anders Behring Breivik, policie dopadla, ale místní občané i turisté se s celou tragédií stále nemohou srovnat. Pro Norsko i pro svět je to strašná událost. Je to nelidské a já ztrát na životech velice lituji. Zvěrstvo, já to prostě nechápu. Jak někdo může takovou věc naplánovat nebo ji jen zvažovat? Je to neuvěřitelné. Během bombového útoku na vládní budovu v centru Osla bylo zabito 8 lidí. O necelé 2 hodiny později Breivik chladnokrevně postřílel minimálně 69 účastníků letního tábora pro mládež, který pořádala dělnická strana na ostrově Utøya.